seret při tisku. Tak je to nebezpečné, já jsem si minule tady seret na ušnicu, ještě teď mě bolí ucho. Tak, sledujeme. Na ušnicu se ještě mám no. Aha, počkej, tady je balon, já musím sledovat hru. Ale... Tebe už jsem dlouho neviděl, Ondro. Já to nějaký nevím. Za... Musíš, Juro, chodit na zápasy. Asi tak, vole. To nebo já jsem nebyl na jednom začít. A co, že jsi nebyl na těch? Na těch. Na jednom jsem nebyl. Pavle? Jako, jsi moc pěkný, ale trošku nám tam zavazíš. Na čem, Juro? Na tom Sokol, Novej svět. No. To já se... Tam se to já vím. Aha, je, škoda, vole. Kdybych jezdil vlakem, měl pojď, kolem, pojď. Dej ho. Ježišmarja, já jsem měl z Brna, ale když jsem přijel pozdě a já jsem do Holice, tam jste nehrál, jak jsem měl na Nový Sad. Kurva, hejte, vole! A pak mě Bíra řekl, že to je na Novém světě, no. A jsem vůbec netušil, kdo je, tak jsem se na to už vystral úplně. To už se nedal. Škoda, chyběl jsi. Ne, jako víš co, jako na to střídání, jako stejně bychom prohráli, to zase jako byli lepší, ale jako že víš co, že jsme mohli střídat, takhle jsme hráli s jiným a táhli jsme jazyk. Já jsem se snažil. Pěkně, Radku, Huso, Ariho, jo, pěkně, Huso, Rado, super jsi to dal, pěkně se spodíval, to je ono, Hoši, a nepolevujem, jo, furt, a pojďme zrychlit to střídání, no, ještě minuta, tak to je dobrý, no. To je ono. Pěkný začátek. A zase, Radku, ale pozor, jo, jeden musí být poslední zůstávat, nechoďte tam všetci. Naše. Znova, Rado, podívej se a zkus to. No, tak nevadí, dobře jsi to myslel. Radku, kurva. Dobře, Honzo. Pozor, Rado, na to musíš mít. Dobře, Ondra. A pojď, Husi, udělej si ho. Pojď sám, pojď. Dva! Je tam. Super, kurva. Pěkně, Hoši. Dobře, Ondra. Pojď. Pěkně, Hoši. Pojď, Jura, jde taky. Super, Hoši, a i ty, Pavle, pojď. A ma... Rado, ty ještě zůstaň. Aha, dobře, Husa. Ty vole, ty mě ještě předěláš. Jirka nehrá, jak to jde? No, jasně, proti takovým. Vole. Ne, 20, oni by to kontumovali, vole. Co? Škoda, Juro. Ne, tak jsem nemohl štěstí uhl. Tam píšel, kdybych neuhl, tak nevím, vole. Neho, Jirko, brnaža! To dole vždycky řeší úplně. No, ruka ne, vole. Jirka, trošku lepší než... Nevadí. Co? Co tohle je strašná, to je umělé trávě, tak si trochu spadneš, vole, asi dobře nejakučná. Pěkně jsi to udělal, Ondro. Zkusil udělat. Pavel! Zkus to, Pavle. Rado, kurva, nechoď tam, tak vysoko. Ale zra... Rady za vyháčíš. Možeš za sebou, Rado, jo? Rado, jdi tebou. Že co? Proč? Tak vole, nebudu to tady držet jako kot, tak vole, ne? Se ty záměr, píčo, to bude se třeba... No je pravda, že ty vole jednou tam točím, tam vole, kde si děcka... Tam seš, pojďte mu pohyb, pojďte, Lajna, já tady... prutí. Škoda, pa... vole. No, jestli si budem druhou hrát, vole, tak je musím jim... Jo, ty oni jsou úplně marní. A pojď, Pavlí, škoda, dobře. Nevadí. Hej, Joši, stačí to uhrát jakkoliv, hlavně chce vyhrát. Musíme zahrát fotbal, že jo, zkoušet. Vrať to! Nějak... Na flag a blíkne tam zepět gólu a pak můžeme něco zkoušet. Nemoje. Pojďte zpátky! To je ono. Brnažané Jirko. Je ten Aliktor otáhl s nima hrát 3-4. Prohrál. Ne, jako vyhrál ten otáhl. Jo, to já nevím. To právě milé kolo jsem se díval. Tak to fakt nevím. A ty nevíš, jak hrál Novej svět proti Akademice, že? No. Nevíš, ves to. Tak Novej svět asi šel hrát, vyhrál, vole, jsem si. Rady, skurva, pozor na to. A to byl přešlap, to on hodil dobře, ale přešlap, vole, až do půlky hřiště. Na to pozor, nevadí. 35, Radek.
Kašně Mondro, super. A znova každej svýho. No, pozor, pozor. Postavme to. Nevadí, dobře, ale pozor na to. Že... Zajíc v rivo, že tady nemají žádného mladého rychlýho. No to jsou samý mrzáci, vole. Právě, to jsou samý mrzáci, vole. Hezky, Rome, hezky. Máme my? Máme, máme, však ukazuje rok, vole, ne. Jestli si píčuje, tím ukazuje rozhodčí, ani naši říkají, že mají, vole. Kurva, Ondro, nenechle takto. Dobře, Jura, dobře. Kapi, točíme to rychleji. No, trošku přidejme, je nás fakt dost. Slyšíte? Stane se Radka, ne? Už, vole, jo, jo. Jo. To se nedá velcí, vole. To je takový pohled, když jsi mě spát. Kurva, kam, vole, pojďme spát. Ale jak mu to dal Jura, vole, tomu dal fakt špatně, si myslím. No. Okinko, gol, penalta, zdar. No, super, vole. Hoši! Nemůžeš, nemůžeš, Ondro, nemůžeš teďka. Dostaneme žlutou kartu, vole. Ve hře nemůžeš. Kdo je zraněný? Penalta, že, vole. Tak jestli ho tak tam nabídni, já jsem si nevšiml, že je zraněný. On to nepozná, vole. Penalta? Ne. Tak to byla penalta, vole. Já se taky myslím. Jo, penalta. Kurva, pojď, Ondro, chytni to. Ale piču, jak ho tam můžu nechat, nic nebo... Hoši! Je to ten neuvěřitelný, pičo. Pojď, Ondro, to dáš, to chytneš. Nechytneš. Ano, pojď to protočit už, vole. Už fakt, hoši, zrychlíme to střídání. A zase jsme dostali jak střídla, vole. Ale zodpovědně, Roman, jak pojď jaký. Já jsem Joši, já jsem... Radý, ale to tam vysí... Máš ho... Ale tam byl sám, vole. Proč jsi ho nechal ku za sebou, vole? Já, fakt já, jo. No tady máme záznam, vole. To čo, ale ty vytočíš debalon, ty no to držíš, ať máš sebe jít. Ale piču, vole, ty to tady držím a takhle to natáčím furt. Hoši, nezmatkujem, klidu. To je pozdě, Ondro, to je pozdě. Dobrý, Juro? Co je? Vole, co se stalo? Já jsem blbě vyšel. Balon, že? Blbě jsem vyšel. Tak co si byl odpočít? Pojď mu, pošli ho, super. Škoda, pěkně. No, je pravda, že někdy mám ty reflexy, vole, balonu, že pryč. Jo, jo, jako tak bych se zažraný do hry, vole, fakt, já to sleduju. Jo, a máš si to sledovat na obrazovce. Jo, a tady když točím proti tomu, tak vidím hovno, proč je světlo. Světlo. Zkus to, zkus to, zkus to. Škoda, Uda. Ještě, škoda. Ondra to vyzkouší, dívej. Ne, tak už ne. Honza je tady zaplej. Úplně volnej, super. A zkus, pál. Ne, stáni si to. No, tady, vole. Pojďme to zkusit na toho kusu tam. Tyhle to byla zbytečná penalta. No jo, no. Nedá se nic dělat, pozor na to. Musíme dávat pozor, fakt tam byl úplně sám. Ne, ale jim jestli to byl tý. Ale... Ne. Protože se vždy srandou toku, protože víme, že to jde. Na to musíme dávat pozor. Pojďme, nevadí, postavíme to zas. Můžeme dát žádnou kartu. Jo, dobře, rozhodčí. Jirko, co by ty? Pojďme, pojďme, pojď, potáhni to rychle. A musíš natáčet je, vidíš? Jo, jo, jo. Ty, to ty je, jako v pohodě. Já ti přečti, to jsou stativ. Já mám stativ, můžeš, no. Ale tak víš co, to... Tak se něčím budu muset točit. Musíte něčím do toho. Tak ale jenom krutíš. Tak ty naše záznamy jsou jen tak jako... Pro pobavení. No, bych se spasil. Bude, tak vole, tak nejsou kameraman, že? Však já, jí, ale to je to. Dobře, podívej se, klidně s Honzou, super. Super, Honza zase vrátil. Jo, ne, škoda. Zase, podrž. Podívej se, ne, ne, pozor, pojď ale zpátky, pojď, pojď, pojď. Dobře, Ondra, dobře, pojďme ve třech. Už se, už tam byla ulice, už to škoda. Už tam byla ta ulice. Ruka, ne? Pojď, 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 obrana, Radek. Nebyla ruka teďka? Ty vole, jak to, že mě pískal. Zkus to obstřelit, Honzo.
Honzo, kurva, to je pozor na to. Honza je v lajně. Dobře, Husas tam šel, škoda. Ne, myslel to dobře, škoda. Spěcháš tu zápase? Ani ne, ale pivo už si dávat nemůžu, já jsem měl teďka před zápasem, že? A já s autem. Já bych to nedošel. Ale tak můžeš, ne? Jako posedíme, to můžeme, to určitě. A nehoníme to, nehoníme. Hoši, Huso, pozor za tebou. 20 metrů. Radek, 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 zkus to. Pěkně, Radku. Juro, co noha? Jo, však v pohodě, jedno střídání vynecheme. Škoda. Musíš hrát. Dobře, Ondra. Záda! Hošají útok pak, ale pojďme pozdě, nevadí. A znova, pojď mu, zkus to, vole. Je, Honzi, to je škoda. Sám je. Honzo, lepší to. Záda! Taky pojďme ošíst. Ondro, pojď taky hrát. Ondro, jdou dva. Nemůžeš? Jura ještě nemůže. Ještě chvilinku mu dejme. Pěkně ošíš, škoda. No, v tým zemi pičo jsem vyhrál. 2-1 vedem, no. Co bylo za gol? Já jsem hrál, byl tam mimo. Penalta. Penalta, vole. Já penalta. Já jsem jim vysílal vzadu. Ale dělej! To si děláte piču. Už by, jo, už by. Stáli mu, to je pravda. No, ale... Chce to ještě golí na spodinu. Chce. Tam nedohodí ten někoho manuele. No, nic úplně nalovýho, že to... Všechny máš brát kamerem 2-1, to mě asi jedno. Ale to jako je jedno. No to není jedno, ale jsme měli 4. Ale je teprve, vole, pátá, nebo čtvrt hodinky za náma, jo. No dobře, ale už jsme mohli vyjít. Však zkusíš, Juro, a uvidíš, když... Ne, tak se... Začátku pak byl šok, ty vole, úplně víš, tak no, tak ty asi víš. No, já to znám, no. Hlavně, ať to nějak si nepoškodíš víc. Já vím. Ať to zase nestojí za to tady ten zápas. Hezky, Radku. Honza, pozor. Záda! Sám seš, podívej. Pavel, super. A zkus to, Pavlí, neboj se toho. Vystřel, to je, vole. To je dohráč a po zemí, vole, bez razance. Pojďme to zkusit vypálit, vole. Tady je dálnice. Ještě počkej, Honzi, minutku, teď, nebo mu... Při příštím přerušení. Ale, přebraný, ale dívej, jo, Pavel se tady dobře usil, to byl Radku hráč, vole. Jo, a teď jdou tři? To nebyl Pavlov. Jdem po něm, ty vole, se na ten prdel. Tohle chytej Ondro do ruky. Hoši, mluvte, přebírejte to. Ne, Rado, to byl tvůj hráč, vole, fakt. Dva jste. Mákni ho, jo, mákni, vole. Kurva. Máte to. No. Jako vrátil, ne? Hoši, příště jim to vrátíme zaky za plod, jo? Kopni to příště do piče, vole, ten malo. To je aut. Zkus to, Radku. Pěkná. Radiza, teď tam jí. Tady zůstane Ondra.
Tady dva vole na půlce jsme govnu. Pěkný rožek. Pojďme oba, ne? Já věřím to. Prka to zkusí. Honzi, pošuň se místo Jury dozadu. Naše, dobře. Však to přijde, hoši, v klidu. Zatím máme všechno pod kontrolou. Oni měli jednu šancu, tu penaltu, jinak nic. Tam to, jak jsem to nebyl, já jsem tady jednou hrál. Já vím, a to jsem zrovna viděl, jaký jsem říkal, že fakt stáli. Ondra řekl, tam bylo místo, že tam běhal, ale běhal tady za hráčem furt, že? A to nedáš, ten bol. A každý svýho! Zase, vole, to tak rozdebalí. Kdybych tam byl já, tak už po mně řvete, že v tom dělám zmatek. Kde je Honza, vole, obránce, a Pavel bude vzadu, jo? A teď tam není nikdo. A to byste po mně řvali, vole, děláš tam... No, to je ono, Pavel se nevrátil, není obránce, Honza nemůže chodit místo Pavla dozadu, vole. Ale dívej se, pořád to drželo to 2-2, vole, pořád, není v tým brdník, že jsou tři, když dvě ne. Jdeme vpředu, není v tým brdník, že tři jsou vzadu, vole, a jenom jdeme vpředu. No tak radši, když jsou tři vzadu, než aby byli pak tři vepředu. Dobře, ale bylo to 2-2 pěkně. No, ale zrovna takový rozpoložení sil, vole. Ježiš, Ondro, vole, škoda. Pojď jeden, Husa, nebo jeden. Hoši, ale to by chtělo, vole, aby tam šel obránce, nemůže být Pavel vzadu, vole. Já to se snažím. Ale tak se má prohodit, vole. Hoši, a každý s hráčem. A řekněte si, kdo je na jaké jste straně, vole, ať se z toho není zmatek. Dobře, Pavle. Jsi sám, teda zepředu jenom. Dobře, kouzelník Jirka, hele. Radak. Ale on vždycky to nějak samotá, vždycky chce to nějak, vole, víte. No já jsem zadu, vole. No kolikrát jo, no. Hej, sorry. Já vím, že se dobře hru. Dobře, no, škoda. Ale ne, fakt se stane. Jo, jo. Ne, omlouvej se, musel na něho, vole. Jo, tak buď fér, je to dědizm. A oni to i kopnou do piče. No to jo, tak ale víš, to do čeho on čela. A vím, no, debil. Ty vole, tady Husu, jak jsem to dal, to byla škoda, já jsem to dal na piču a zrychle. No, škoda, ale... O 10 cm. Ale dobré, takhle to půjde, oni jsou... Oni jsou... Vnímáváš do kamery. Právě! A běžte mu jenom, Ondra, pořád si na druhé tam, je sám úplně. To je, vole. Co to je za balon, vole? Ty vole, jdou tři! Nenechte ho! Louhý, to nemůže spíhat. No to jo, to je pravda, že oni jsou úplně louhý, vole, jinak bysme byli v tyči. Právě, říkám, to máme... Pojďte, helasti, odskočí! Máme vystoupit gol, vole, ale vole, ojde. A oni ho dají i lidi, vole, prdět, se bát o vítězství. Pavel, super. Helis! To máš dny včera. Věra? No ale prd, prosím tě. Hoši, až budeme střídat, tak ať tam jde Ondra nebo Radek, jeden z obránců, vole. Přišel, a moc přišel po mě. Já nevím, kdo jste na řadě, ale víš co, teď jsou tam, Husi, ale teď jsou tam tři, vole, útočit. Ale tak Husa může hrát všude, vole. Ať tam není Pavel, vole, nebo Jirka vzadu. Ondra, tady Kubeš! A dej ho, Juro. To je zbržděný, vole. Škoda, ale udělal to pěkně, ale zbrzdil. Do toho Gomera ho to trefuje, vole. Ten Gomera. No zatím jsme, hoši, vole, no. Zkus to, Pavel, on se nevystřelí. Ty vole, ale on zatom dva. Stačí trefit někam nahoru, vole. No přesně tak, my to kopem po zemi, vole. Ondra, to je jeho hráč. Dobře, Pavel se vrátil. Pojďte. Hrajeme Lážo Plážo. A zaplet, tam máš už být vepředu. Ale ty tam je rado, vole. Ale tak vole, byla tam ulice, ale v klidu. Ale se bránil, vole, co to mě chceš, kurva? Tak musí být všude. No. Pojďme všetci tři. Dobrý, Juro, no. Kurá, tady je to horší, asi makrata na mat. Dobře, Ondra. Radku, musíš. Nikdo mu nevolá, ale... Pojď, Husi. O, nebyl ještě. Sám! 3-3, vole. Pojď, Rado. Super. Co to Rado, je za příklad? Nachystej si to! Zara! Vyčuje
Hezký husa. A dobrý bounce. Neběj tam musí jak čurák, vole, zbytečně. Ještě kam to pojď, pojď, hraj! Jim to nepískne, vole. A to nic nebylo, tady to. Jako zatím, no, jako to taky nebyl faul, ale tak víš co. Sám! Zas oni jsou domáci, když oni jsou tady místní ještě ze Slavonína. No, to bude tím asi. No. Tam byla ruka ve vábně taková, vole. Jo, že? No, to je jako... Nebudeš mi radit, že svatý. Nevadí, oči, pojďme se soustředit. Nezaběhne ti Radku, nesmí ti utíct. Zara, zara, zara! A dej to. Škoda, huso. To trefíme! Ale pěkně, hoši, šanci máme, vole, strašně. Ale všechno do golmana. Pěkně. Ježíš, to je laxní přístup, vole, tady to takový vyklusávání dozadu. Ale prosím tě, co pískáš, vole? Huso, už mu něco řekni, kurva, vole. Ale před balón jeden, vole. No. Pak se ale za to poslal na herovi, no. Kdyby se na tím mápě rukou. Sledo! Desítku, jo, pozor na nahrávku. To půjde na něho, vole, to je úplně jasný. No. Dva, dva, čau. Tak ne, tak jo. Rado, o tom mluvím, vole. Prostě jsou piče, vole. Hoši, je to špatný, vole, je to... Furt s tou dvojkou Radku. Dobře, a podrž si, pojď, pojď, zrychlí to! Propište tři, pojďte, pojďte! Zbrať! Radek, Radek. Ještě. Radu. To si děláte prdel, vole. Rady, vole, tref tu bránu aspoň. Je škoda! Bez faulu, bez faulu. Zahraj. Ty pičo, on si ho udělá, vole. Škoda. Oči, ale zrychlíme to střídání, to je strašný, vole. Ale ta zkušenost. Pavel už tady stojí dvě hodiny. Nesmí tě předběhnout, Radku, takovej kripl starej, vole. Vidíme, máš tady husu! Ježíš, to jsou auty, vole, z toho by se... No to jo. My si nedáme jedinej normální balonoši. Nevím, se dát třetí liga dobrý nápad. Romane, co by ještě? Co by ještě, Romane? Ondra, dívej se. Zara, zara, zara! Jo, konečně. On byl super, vole. Pojď, Pavle. Běž tak, klidně, běž tak. Pěkně, Ondro. Jak jsi mi udělal, viděl jsi to? Viděl, vole. Pičo, jak malý kluka, vole. No to jo, vole. Úplně, vole. Maradonis. Rado, můžu se napít pak? Nik. Co? No. Kaufanův akcí. 9,90, na tom pět. To stojí jinak, pičo, jim 16. Tak proč nevem celý karton, vole? A Rado, zkus trefit už bránu, vole. To mě, vole, takovou... Ještě na bránu, jenom ta jedna. Prej na bránu, vole, tam, kde si až na střechu. Tahle ne, no, ale ty předtím. Pro sebe, husí. Nedávej to dozadu, vole, to je... Hezky, Honzo. Pěkná, Honza, super. To trefuje toho, kdo ne. No my trefujeme všechno do prostředka, vole. Vrchem to kopni, pozdě. Stávaj!
Dávej! Na zemi! Ale hovno, to by se tam musel válet hodinu. Na zemi a vy rukou. Honzo, co to je za balón? Teď ho tam zavěsí. Dobře, Honza se, terén, Ondra se vrátí. Ty vám to vracíme, vole. Dobře, Honza. To je nic za nic přijedná. Ne, to jsme vedli i proti těm, vole. Jak se jmenovali? Denison, nebo jak? Pavel nemůže být poslední. Pavel, a zkus to, Pavle! On si, ne, na piču, vole, to je na piču. Tohle si musí dát do běhu a ne za sebe. A zase. Záda husi ti půjdou. Všechno do golmana. Škoda. Pojďme jeden. Ale Jirka už, a i Huso, teda Jirka už tady sedí, ale dlouho, vole. Ne, jakože místo Ondry, ať tam zase není tolik obránců, víš co? Ty vole, ale nenechávíme Pavla vzadu, ani Jirka tam může být. Zaplést Ondrou. No, musím mít. Dobře, Ondra. Dobře, Pavle. Ale to je kokos, vole, ten rozhodčí. Ale dobře, dává žádný karty. Dobře, Honza. Ty pičo, Huso, ale ty jako kapitán mu něco řekni, ať se zpamatuje ten rozhodčí, ten píská úplný sračky, vole. Předtím jo, teďka to byl faul, vole. Ale tady lize bylo, Pavel. No a to už je po několika týrka, jako tady přes ty údajně nohy vzal, jako trošku kontakt byl, ale kolikrát oni tady rukou hrajou, vole, a nepískne to, jo. Dívej, ale komu to má dát, jo? Komu? Honzovi. Ale jediný Honza, vole. No a proč bude hrávat dozadu? Proč bude hrávat dozadu? A stále koupeně hrávat na tu samou tu úroveň. Ale pěkně, to přinese Pavel. Pojď, zkus to. No. A hráči se hnou a bude tam někde, se tam třeba vidíra, vole. Škoda, Pavlí. To je na piču. To nepiskne, hrajme, dokud nepiskne oši. Vidíte, že píská jak čurák. Proč mu tak vrátí? Teďka jo, ale nemůžeme si u golmana kopat, vole. Ale že tam chybí pohyb, vole. Pavel je tam úplně vole. Ondra, proč jsi tak? Proč jsi dopředu? Já vím, já vím. To jsem jej pan Pavel, vole. Byl tam ojel úplně. Dobře. A pojďte mu do strany. Cukněte mu, píš, a jste tři u sebe. Já tady do něj. Tak, dobře. Teď to udělal dobře, no. Dobře, Ondra. A znova klidně. Proč ne zpátky, vole. Jo, teďka měl jako zpátky, to jo. Ale zas už si, vole, tam si, vole, kopat furt na stejné úrovni, nevím, no. Teď ano, teď ano. Tak, super. Teď mu mají dolajný. Ano, teďka jo. A to, co říkám. A to úplně sama situace byla předtím, vole, dívej se. Oni žlutí se to, před to, a dívej se, udělala se. Tohle je krásné. A dej ho. Škoda to bylo. To je naše. To je přehuštěný. To bych si to měli oba, vole. Super. No, moc super, ne, vole. Nevadí, ale pěkně, super hoši oba. Pěkně. Konec. No, 28 píská. Jako nic jiného se stát nemůže, že než to přepálíš. Než to zkazíš. No. Radek taky, vole, tady z metru kopnul do hajzlu balón. Neboj se, zkus jednou vystřelit. Zkus jednou vystřelit, uvidí tam. Pičo, vole, já zachlustanu, vole. Vidíš, že ožraje? Je to kokot. Ale aspoň držíme čas. A hoši, jo, nahrávám teďka 30 vteřin, to uvidíme, jak dlouho budeme hrát. A začal jsem asi pár vteřin potom. Pojď, postav se, Huso, už to pískl se na něho. Přiříkal, ne? A Honzo, pak si lidej to tady, dvojku. To si přiblížíme. A pojď. Radek Forrest Gump, vole. Škoda, pěkně, Radku. Nevadí. To je simulant ten Radek, vole. Ten se furt jenom bálí na té zemi. Buď to šije tam přes střechu až nebo... A
Jako ty záznamy budou asi nejhorší, co kdy byly, vole. Já furt čumím na fotbal, ruku držím tak, pak se vidím, že mám tu... Jako ne, já vím, že jo, ale tak já nejsem zvyklý. To vypni a máš to. Ne, tak ať má Radek radost, vole. Kamco! Dobře, zkuzona, škoda. Oficiální míč FIFA. No, vole, úplně, jako došlápl jsem blbě v plným sprintu, jsem se vracel dozadu, chtěl jsem si pokryt, vole, balon takhle, a tak jsem došlápl a koleno se mě vyvalilo, vole, a konec. Jsem spadl a říkám... A oni jsou všetci, vole, takový umrčenci. Ještě, super! Škoda, škoda, to nemohl stopnout. Stojíš tak daleko. Pojďme zpátky, Joši. Dívej. Joši, rozeberem to. Radku, to je stopping, vole. Pošli ho tam. Ne, po zemi, to musí po zemi. Nevadí. On za to dneska podskakuje. Jak prase, to už je jak po třetí, co to udělal. Fakt dále. Jindy býval jistý, ale dneska to fakt podskakuje a netrefil ještě ani balon. Dobře, Huso. No. Hoši, rozeberem to, každý svýho. Rady s furt jsou dvojkou. Pojďme. Ty pičo, to byl nebezpečný. Líp, ale dobře jsi to udělal, aspoň tak. Pojďme. Ještě by to chtělo jednýho tam mít podpořit, vole. Zkus to, Husí. Škoda, no. Pěkně to myslel. Jo, ale myslel to dobře. To bylo k tyčce a i mířený docela, myslím. No a to nepiskneš, vole, že? Jako to je koko ten rozhodčí, vole. To se na mě nezlobte, hoši. Jako, ale tohle už bylo jasný držení, vole, a to nepiskne. Tak, vole, co si uděláš, jako, když to... No nic, no, ale... Tak mohli jsme mít faul, že? Takový, že... Vy stojíme, furt si to je nějak... A tak zatím vedem 3-1, že? Ale víš, co, proti Denisovi to taky pocit. Já vím, já jsem to... Jo. Taky, pojďme, Pavel, Ondra, všet... Nevím, kolik jde. Jo, píská jako plný pičus. Radis, zůstaň, Ondra půjde dopředu. Hoši, nevadí, pojďme hrát tak, prostě nebude, je to piča, vole, kdy to vidíme všetci. Nebudem se hádat, pojďme se soustředit na sebe, jo. Nedělejme chyby, ať dám, nemůže nic pískat, je to. Já vím, já jsem to viděl, vole. A tam taky, jak tě držel, vole, ten vlasatej, to byl jasný faul. Pošleme to tak na Dankové. No, Ondro, kurva, pozor. Dobře, Ondra! Rado, pozor, zabíhá ti! Pavel, pozor. Tohle to je tvůj hráč! Ale to nemůžeš po něm tě, to nemůže přelavičkovat takovýho hráča, ale nemůže, nemůže prostě. Ne, to se na mě nezlob, Honzo, to nemůže. To fakt, to se musím zastat. Jako já vím, že... Ale, jo, mohla jsem myslet, že moje jako... Ale toho by ne... Teď se poděl, když je o hlavu vyšší, vole. Tam prostě se bojí, vole. No bojí, tak ale to zjistil zaš teďka, vole, po 12. zápase nebo kolikátým. No, ale já to říkám furt. Pavlí, trošku, ale fakt zabojujte. Bro, odskoč mu, ať ti to můžu dělat. Ty pičo, to jsou auty, Joši. To si děláte prdel, ne? Přidou se auty, ne? Ale Rado, ty mu musíš odskočit dál, chápeš? A já tohle může hodit, pičo, já bych to hodil, vole, nevím, do hajzlu. Takový aut, pičo, nemůže. Ale říkal to Radek, a má to háze do bránce, nevím, proč to Pavel bral. Krásná, pěkně, Ondra. Hoši, to zatím je to holomajzna, vole. Ne. Prej ne, vole. Ty jsme nám vzeli, ale počul bys toho, že? Super, Ondra. Sam seš! No, radši jo. On se... Škoda, že ten Pavel se tak strašně bojí. Zkus to, Ondro, zkus to! Pěkná, škoda. Pěkně, Hoši, pěkně střelíme. Pavel, vole. On se bojí, to je na piču, no. Hrozně, vole. Ne alibisticky, on se jenom strašně bojí. On se jenom strašně bojí. Dobře, ale teďka byla by bylo, aby jsme ho nezjevali, že se z toho vůbec nejde. Tady u toho popuchlo pol piču a se z toho bylo, vole. Nic, on to bylo na nám, vole. To se zabít třeba stopol a z něj se v celu myslel. Dej to Radovi, dej.
Ondra, super. Jde zpátky, ale! Dobře, Pavel. Škoda. Po něm, musíš Pavel, tam, Pavel. Je to z toho je pičo, to obránci. Pojďme jeden, Juro. Neútočím, musí, ať tam zase nejsou tři obránci. Máš tady husího, dívej. Tak, jsi sám. Pošli ho, teď ho pošli. Škoda. Patky musíme! Ondra se Ondra nehraje, hodně. Je pravá, Radio. Ondra, pojď zpátky. Musíš on. To je vykus, vole, to je vykus. To je hoši, vole. No, teď měli dasi Honza, no. Nevadí, postavme to. Aj Honzo, pojď, hrajeme ve třech, kurva, hoši, pozor na to, sledujme tu hru. Já vím, musíme sledovat ale hru, Pavel šel. Ne, Pavel šel, fakt, to musíme sledovat. Nevadí, pojďme. Nejlepší Honza má vždycky argument na všechno, že Honzi? Nejlepší co? Má vždycky argument na všechno. No, ale ne, tohle fakt musí sledovat. Já jsem tě taky neslyšel, ale viděl jsem, že jdeš dolů. To se musí sledovat tady to prostě. Husi, pozor. Pozor na to, nenechme je střílet. Jura je tam, pojď to zkusit. Zkus to. Radis, pojď mu do lajny. Pozor na to. Jirka. Dobře, Radku. Dobře, Honza. Dobře jsme to vyřešili vzadu. Proč, když můžeme hrát s golmanem, moši, to je zbytečný. Ty pičo. No, ten rozhodčí vůbec, kde je, vole, on neví, on, vole, neví, neví ten, co to teďka ukazoval, mě řekni, vole. Jako já to nechápu, vole, on neví o sobě ten ruci, vole. Hej, já bych mu dal dýchnout, vole, on bez tak ožralý, vole, fakt. Já si myslím, že ono, a nebo je tak úplně mimo, vole. A to nepiskneš, vole, to už si děláš srandu, ne? Ještě ne, ani jeden, ne. Točím všechno, ani jeden faul nám nepiskl. A jim už, vole, tři asi, nebo kolik, čtyři možná. No. Pojď, vem ho přiznat, jak má důvod brečet, vole. Nemůže tak Juro udělat. Nemůže. Spadni, jestli tě ho pískne, vole. Pojď, Radis, pojď. Bacha. Spadni. Kurva, Suzak. Dobře, tak, super. Škoda. Pojďme jeden. Ondra musí. Píská jako kot, vole. Ale hoši, pojďme, soustředíme se fakt na sebe. Pojďme si to odkopat. Je to zbytečný. A dej ho usí. Škoda, ale měl to na levou. Pojďme Ondro, nebo Pavel, jeden z vás, domluvme se. Radis, taky pak. Pojď, Pavle. A posunte se, přehoďte se mezi sebou. Hoši, fakt to trošku zrychlíme. Co, tak já jsem šel, pičo. Já vím. Těžký jsem čurákem. Pičo, takže kurví, hoši. Škoda. Pěkně, Ondra. Ale není tak blb, mám to dělat schválně úplně. Teda kde? Myslíš? Jo, 100%. Jim pískne, proti nám pískne úplně všechno. Tak můžete se napít, já jsem taky plný, vole. To asi spíš nejmá žizej. To bude kamo, že?
Já to říkám, oni jsou tady slavoninčtí. No, to je kamoš, to je jasný, kamoš ze spodu. No. To je rozhodčí, ten kapitán, vole. No, právě, no. Memo přes oň. Mě tam skopl sám, mi řekl, že se to cítil, vole. Pojď, Pavle, pojď. Dobře, Ondro. Dobře, Ondro. Rado, všechno je tak s dvou vteřinovým spožením vždycky. To nevá. Padne gól a já se protočím. Dobře, Ondra. A furt tu dvojku, Pavle. Motej se mu tam aspoň. A běžte se dva! Pojď, Foriste. Červená, ne? Hraj, hraj, hraj! Chytl to rukou, to byla ruka, ale on je mimo. Červená! Nikdy nevidíš nic, no. Vyhoď ho! Pohodneš už si? No, kdo došel poslední, vole? Já nevím, tak helíste, vole. Ale, ale nemůžeme střídat dveře, vole, za chvíli nám dáš žlutou tady s tím. Já jsem skončil, neskončil. Počkej, co, Honzo, dobrý? Ty jsi špatně našlápl, že? No, to zvíde, krtek, krtek. Skopl do země, že? No. Ty jsi tam špatně se zamotal. Ale v piči, ty vole. No, super, vole. Pozděl, Juro, ne, to bylo úplně o. Měl střílet, měl střílet. Jo, tam už byl za hráčem, vole. Chceš nějak sladit, nemáš za tou vodou, třeba? Nemáme sprej. Chceš tou vodou, tu magnesku, tam je magnezu. Asi řekl už to. Proč to jsme, vole, ty seš chudá. Ty pičoši, vidíte ty auty? Hej, my budeme trénovat auty, pičo. Super, Ondra, dobře. To jsou auty, z toho by se nepochopil. Tady s tím Pavlem, to jsem nepochopil. Já jsem mi říkal, vole, že hodí. Já vím, já vím. Já jsem čekal, že mi to hodí, vole. A hodil ti to a stojíš ti hodil, vole, metr a to bylo takový, vole. Však, jo, to bylo asi, že to bylo asi. To ne. Tak to je špatný. A navíc jsem říkal, to má házet do bránce. Počkej, Rado, pozor. Já přišel, jak mi tam budu plivat zí, vole. No to já znám moc dobře, vole. Záda, Juro. Ondro. Počkej, tak se nějak rozdělte, jo, bude. No tak teď jsme 3-3. Hovno, ne, 4-2, vole, jestli Honza nemůže. Takže usi, ty asi budeš muset dozadu, vole. Zase nevíme, co hraje. Jo, já budu vzadu. Ty vole, tady sám to je sám, vole. To jsou chyby vzadu. Ale neudělá si ho, to už je brzda. To už je... Dobře, ale to... Prej počkej. Prej počkej. On tam, vole, sám chodí, čeká, vole. Nemůže takový pičo balon dostat, že? Za obranu, vole. Jinak to nejde, vole. Počkej, tak jak to uděláme? Počkej. Bude Radek, Ondra a... Ne, Radek, Radek, Ondra a ty vlastně. A ti tři. Vzadu. Takže až musí teďka jít... To je jednou, kdo půjde, tak to půjde, vole. Co poskládáme? My to je tak úplně, my to tam motáme. Pavel je tady. Jdeme až do nich, vole. Hoši, my nedáme gól prostě tady z metru. Pavel je tam volný na zadní tyči. To je 600 góla, vole, no. No právě, je to tak, vole. Každý střílí, vole, a přitom... Nadávejte si, vole, vy zase chcete každý dát góla. Tohle mě... To tam organizuj trochu, vole. No a dívej, zase tady je sám, ale vzadu. No proč všetci chodíte dopředu, vole? Škoda, Pavle. Dobrý? Dobře. Hlavně Honzi opatrně, ať se taky nevyřadíš na dlouho. To už bysme takhle měli koho hrát, vole. Radši odpočin jedno střídání. Zkus to, vypál to, vole. Vypál! No, to je zbůj. No, škoda, škoda! Ale my jsme to pěkně říkali. Ale dále, když už stojí před brankářem, hoši. Když stojí před brankářem, tak musí vystřelit, to už prostě. Myslel to pěkně, ale to už se musí střílet, vole. A ten Ondra je... Rado, počkej, ale zavazíš tam, vole. Dobrý, dobrý. Máš tady Ondru. Pojď tomu dobře, dobře, hlas, dobře. Tady jsi to roztáhl. Pavle, zabojuje! On si to ne. Pustíš, vole! Kurva! Pojď si tohle špatný. Vole, možný, vole. Nevadí. Co bych natáhl, vole? Proč to nestřílíš, vole? A ještě si jdeme si umlá, vole, protože mu my nadáváme, vole. Ty vole, to mohlo, vole. Do piče. Halí vystav, vole. No a pál! No, konečně, Juro. Zase se nedočilo pičanit to na to. Ještě tohle je špatný. Jako koti zase. Hlavě takový s takovým týmem, jak jsme mohli hrát tam s těma 3-3, vole. Ale... Byl. Fakt ho vzal přes nohu, to byl, jo. To šlo sličen až sem, vole, a to já jsem hluchej. Šestnáct minut je teďka, se začalo půl minuty později asi. Jo.
To si Pavel nestopne, vole. Ale jo, podívej. Ale pojedu zpátky. Hej, tady jsou dva! To je Pavlu. Ty vole, já zase mě sám úplně. Ty vole. No. Tady je sám, zbíhá. Dobře, nic, dobře. Pěkně Jura se vrátil. No, spíš měl jít, vole, obránce, aby se jí... Ale když se Vymensku vešel, aby jsi dobře se. Ej, proč to tam vypustil, Pavle? Protože to asi nemám, ne? Tak, vole, zaberu. A jako je zaberu, to vole. Úplně, to jsi měl krok a přímo, vole, na vole. Ty jsi tam byl, nebo jsem tam byl? Tak, vole, viděl jsi to, vole. Viděl jsi to, viděl jsi hovno. To je rok. Aspoň, že ten Jura tam zamakal, vole. Ondra. Zavřeš tam! Záda. Super, Husa. Dvě Husa, Husa, dívej. Ale on ne, Ondra ne, vole, to je na piču. My si to nedáme, když máme, tak nedáme, když nemáme, tak dáme, vole. Tero. Ale byla teď, vole. Je to špatný, vole, no. Taková produktivita. Proč Ondra Pavelka je v potoku, vole? Já, to se mě neptej, vole, jak si to tam rozhodil, jak se... Já to nechápu, vole. A Jirka, pojďme, obránce už jedeme. Jsi sám, Rado, jsi sám úplně. Ještě to vrát... Tak. No konečně, vole, pěkně. Škoda, ale, škoda, škoda. Myšlenka je jasná. Dobrý, pohodně. Otoč se, otoč se. Čtvrt hodinky necelé. 12 minut přibližně. Podle tady toho teda. 11. Pojďte mu blíž, kde stojíte? Dej to na krátko to dej. Ondro. Majnej. Dobře, Radek. Sám seš, sám. Sám, Jirko, sám seš. Škoda! Já fotí, já teď točím střechy furt, nebo co? Profi kameraman. No? Neudělá tě, Ondro, takhle. Ondro, no je to, že vole, si... Nedomluvíme, jsou tam dlouho, zbytečně. Dobře. Ten dva, pojďte, Jirko, pojď! A už, už to dejte hlavně, vole. Ty pičo, my nedáme dva na nikoho ani gol. Co chcem? Do prostředka, ale. Všechno do prostředka ty střelí, vole. Spolu. Dobře, Juro. Nepo... Pojď, hrál. No tak trošku, už douchl, ale píska to nemusel. No, tělo, jo. Ale on jim ho ještě podá, jo, normální ten Ondra, vole. Ondro, nebudu se... Chceš jim to nachystat ještě? On jim to ještě podá, vole. To... Ten Ondra je tady v tom takový magor, vole. Jim ještě proto lítá. Můžeš, to je hezký, Juro. Pojďme, pojďme, potáhni se, Jura ti ho váže, udělej se ho sám. Škoda Husí. Jsi dobře, ale! Koleno, no. No, pojď už vystřídat. Počkej, teď nemůže. On to zakopne, že jo? No, teď. O,
opatrně, Honzo, jo, ať si to neskurvíš ještě víc. Něco kotník, jak tam zakopl na té čáře, blbě došla. To sere, vole. Já jsem mu řekl, ale tak on říká, že to zkusí. Tak to má zkusit, vole. Vrať ho Rado hlavně, jo, ne, že vole, budeš to házet do brány. Tady je, na léně. Dobře, Radku. Ty pičo, pozor. Škoda, že tam nebude žádný gól, vole, natočený. Celý černý. No. Berle jsem dostal černý, no. Nechci, abych potkat něco. Já nepiju. Já? Ne, jenom pivo fakt, já nepiju. No, já to, taky to nemám rád. Kurva, Ondro, ale je to zbytečný, Ondro, fakt. Pozor na to. A navíc, vole, tady jste dva samý, to je odevzaný balón. Stane se, nevadí, pojďme hrát. No, dva po jedným, vole. Dobře, Husí. Teďka jako, ať už to klidně nějak upachtíme, vole, na těch tři, na to je jedno. Radek, Radek! Bez myšlenky, vole. No, myšlenka byla, ale Jura, jako. No. Zase, vole. No. Uveme přes paty, vole. Pojď, Huso, pojď, pošli ho! Škoda, že to neprošlo. Zpátky jde, aspoň. No, čoši, vole, co chcete? Jako ono tam zestřelí a diví se, vole, ještě. Vyplníme komerční přestávku. Kde seš? Jo, tady. A další z našich shooterů. A pojď. Rado, už tam nechoď. Dej ho, aspoň ty. Zase si to předkopneš až do hajzlu. A dej ho, trev ho. Ježíšku, na křížku, on má prázdnou, vole, to nedá gól, ten Rado. Rado. Ty jsi mohl dneska mít, vole, tak tři hetriky. No minimálně jeden určitě, vole. No ty taky, Huso, vole. Říkám, Radek mohl mít tak tři hetriky. Krásný tři střely z prostředka, vole. Nikdo tam před ním není, on to prásně vždycky do piče. Kde jsi nás? Já jsem mohl, že to bylo měl času. No pič, pěkná, Honzo. Konečně normální střela zas, vole. Konečně, můžu, Huso, ty máš aspoň ukucenou vodu, že? Něco. Že to uteklo, vole, do hajzlu. Škoda, položil si to jako pěkně, no, ale... Já jsem na pičo zpracoval, už jsem nemohl střílet. Kolik zbývá? 5 minut, přibližně. Je 25-21, 25-30 dejme tomu. Jo, takže počítám 4 minuty, protože já jsem začínal půl minuty potom. Pošli. Ne, Rada by to stejně skurvil. Proč nestřílíš levou? To je na hovno, on tam stojí sám, Jirka, na malým vápně, nebo na vápně a nestřílí, neskusí to. Levou, vole, no a co, nebo bodlem, pičo, víš? Bodlem, vole, anebo si ho přehodím na pravačku, když místa tam měl, vole, dost. Tak dobrý, 3-1, aspoň. Ale jo, jde o dva body, už jedno jak, ale jde o dva body, prostě. Jako mohlo to být daleko, a mohli jsme vyhrát 10, vole, kdyby jsme dali půlku toho, co jsme tam měli, ty šance. Záda! Teď ho zestřelí. Jo.
Zkus to, Radku. Aspoň jednou tref bránu. Jo, pěkně to Radek myslel, ale... Super, Radek. A ještě tam pusme toho Pavla na chvilku. Už tady taky stojí dlouho. To tam šel se mnou, Radek. Já nevím, Pavle, já to nestopuju. Jak dlouho? Moc si to dal, vole. A nikdo. Radek mají dolů, vole. Radek tam šel hned po mně, vole. Já fakt si to musím, já to ne, jako to si musíme každej si... Lidat sám, no. No, já to nemůžu, nepamatuju. Ale toto je píčo nejhorší, mě, vole. No ne, to byl balón tady to. Ty píčo, ty no. Dobře, pěkně, Radek. Radku. A zkus to aspoň jednou, vole. Ne, Radek. Jsi poslední! To nemůže udělat tady to, tohle nemůže udělat. Ještě, že máme to Ondru. Rady, vole, to nemůžeš udělat, jsi poslední. A další, Jura udělá to sami, vole, za minutu. Pojďme hoši to ještě protočit, Pavel tady už stojí dlouho. Pavel, ne. A vidíš, že Radek říkal, že jsi chcel gol, protože udělal opět to sami, vole. Gol. Do piče. Hoši, kurva, fakt, ale pojďme střídat, Pavle. Hoši, dvakrát to sami. Kurva je, vole, hoši, si. Dvakrát to samý, ta chyba. Čo to je, kurva? Hej, já si myslím, že remizujem, pičo. Ale hovno, remize může konec, prosím tě, za dvě minuty. No a co, vole, děje se zase za dvě minuty, pičo. No, ale tak jako, když nedáme oši tisíc šancí, tak co chcem, že? Hoši, a teď to tam chce srdíčko nechat, na tom hřišti. Ondro, nevytahuj to tolik, dobře, super. Kdyby, pozor na to. Kdyby byl u něho blíž, vole, tak jsem začal sám, vole. Ale kdyby on si to stáhl a poslal z toho polaně, tak tady běží sám až do brány. Na to musíme dávat pozor. Už je těsno vzadu k těm hráčům, a těsno! To nestopne. Škoda. Oj, Ondro, měj ho. Na těsno! To je gól, vole, já to cítím ve vzduchu, vole. To je hlavička. A pojď, Pavle. Dva! Já to... Toto jestli nedáme na to što, vole. Pojď, dívej, a teď ho dají. Ne. Ty si nesto, ale zase, co to bylo za přihrávku, vole? To byla dobrá přihrávka. To musí být do nohy, vole. Kurva! To měl na dlouho. A zpátky! Či to bude remíza, vole, hoši. Kopni to, nechytej to hlavně do ruk, vole. Čas. Ježiš, kurva, to je, Pavle, to je náručný, vole. Musí, pak jdi místo něho, to je strašný, vole. To bylo, že půjde, vole. Ne, tohle nemůžu. A v klidu uklidníme to, v klidu. Hoši, mi jedem 5x2 na golmana. Se rozběhne a obsadí se. Super, Ondra, super, dobře si. Ondra, super. Ne, to je špatný, Hoši. Tady ten útok je tragický, vole. No ne, vole, Pavel je tragický. Ale ne, celkově, jako měli jsme šanci dost. Goli, no. A dali jsme 3 posraný góly, jako jo, Hoši. No, ještě, že tak. No, zaplať pámu, že ta holomajzna končí, vole. To byla bída, vole. Ne.